Takže čus mým jména Hacker One, no a já vás vítám u toho dalšího videa a to, co právě v tuto chvíli vidíte na pozadí, je gameplay z Call of Duty Mobile. Call of Duty Mobile je vlastně mobilní verze Call of Duty Online a pro ty, co neví, co je Call of Duty Online, tak je to v podstatě Call of Duty všechny díly smíchaný do jednoho, tudíž tam máte mapy jak z Modernu, tak z Black Opsu, tak z Advanced a tak dále. Call of Duty Mobile není zatím až takhle pokročilý, zatím je to v hodně rané fázi, tudíž je tam těch map málo, zbraní tam taky málo, ale máte tam tu možnost, například s PDVčkem z Black Ops 2, na mapě Crash z Modern Warfare 1 na původní koš 4. Takže jo, takže máte tam vlastně různý ty varianty. Streaku tam zatím není moc, map tam taky není moc, jak říkám, je to raná fáze, není to nic zatím převratního, ale pokud to do budoucna budou nějakým způsobem updateovat, budou se o to starat, tak si myslím, že ta hra může být hodně, hodně dobrá. Ta hra v tuto chvíli se vlastně ovládá, takže si budete moct volit jako pravděpodobně u PUBG nebo Fortniteu, teď úplně nejsem jistý. To, že když někoho vidíte, nebo když na někoho zaměříte, nebo váš aim se pohne na nějakou postavu, tak to automaticky začne střílet. Což je fajn, což třeba já osobně celkem využívám, protože hej, na telefonu se mi úplně dobře nehraje. A nebo pak je tu varianta, že si vlastně můžete zaměřovat, střílet, přebíjet vlastně tlačítkama tak, jak vy sami chcete. To je pro mě už taková ta složitější varianta, který bych se já osobně úplně nepřikláněl. No a pak je tu další varianta, kterou teda používám já. Jak jste si asi mohli všimnout, nebudu přestírat to, že hej, hraju na telefonu a jsem prostě dobrý. Ne, jsem na telefonu celkem hodně špatný, nebo lehce průměrný bych řekl, ale takhle. Já to mám udělaný tak, že já hraju Call of Duty Mobile přes Xboxový ovladač, který mám propojený přes dvě aplikace, přes počítač a je to prostě složitý, ale jo, povedlo se mi udělat to, abych hrál prostě na Xboxovém ovladači Call of Duty Mobile. A musím uznat, že to funguje celkem dobře, nefunguje to tak stejně dobře jako na konzolích, ten pocit z toho ovládání je trošku jiný, je to takový trošku krkolomý, ale furt je to fajn, furt to jako celkem dobře ovládá, oproti třeba jiným hrám, který vlastně jsem hrál na ovladači Xboxovém právě na telefonu. Call of Duty Mobile je hodně dobrá hra. Zatím mikrotransakce tam jsou trošku problém, protože než dostanete některé věci, než si odemknete streaky, než si odemknete zbraně, tak to trvá. A pak je tu Battle Pass, který není klasický jako je Fortnite, když si koupíte Battle Pass a získáváte věci, vy si můžete koupit jeden týr Battle Passu, anebo dva týry Battle Passu. A těma týrama myslím jako, že první úroveň Battle Passu a druhá úroveň Battle Passu. Dám příklad, vy na týru 15 dostanete z free Battle Passu jednu věc, z prvního levelu Battle Passu koupelního dostanete 3 věci a z druhého levelu Battle Passu dostanete 5 věcí. Takže to je takový trošku divný, to s tím úplně nesouhlasím a úplně by to tam jako nemuselo takhle být. Co se týče skinů a mikrotransakcí, tak zatím jsem nenarazil na zbraň, která by byla OP nebo by byla pay to win. Zatím ne, je možný, že v průběhu hry to přidají, že v průběhu času to tam bude. V tuhle tu chvíli žádná pay to win mechanika tam není. Co se týče samotné podpory kontrolerů a ovladačů PlayStationu a Xboxu, tak se plánuje. Já v tuto chvíli to mám hodně provizorně, protože teď v tuto chvíli ta podpora tam není, ale co jsem tak slyšel a viděl. Ale už se přišlo na to, že v souborech té hry právě už je schéma nebo spíš obrázek Xboxu, takže jo, Xboxový ovladač, PSkový ovladač by to mělo podporovat, je to tak nějak potvrzený, ale ještě se na tom pracuje. Kdy přesně to bude, to zatím nikdo neví, ale zatím tuto chvíli je to takhle. Dá se hrát přes Xboxový ovladač, pokud máte Android, tak se to celkem dá, je to taky trochu složitější, ale dá se to. Na iOS ta možnost zatím v tuto chvíli není, bohužel. Ale jak říkám, v průběhu času ta funkce určitě přidá a bude to vlastně nativní možnost mít kontroler připojený přes Bluetooth vlastně do toho telefonu a přesto nemá je fungovat. Abych to teda tak nějak uzavřel, ta hra se mi líbí, ta hra mě baví, baví mě v tuto chvíli více než Black Ops 4, což jako Black Ops 4 za mě není úplně špatný kotko, je zábavný, ale prostě něco tomu chybí. Call of Duty Mobile mi to zatím celkem hezky nahrazuje, než vyjde Call of Duty Modern Warfare, takže jo. Call of Duty Mobile určitě doporučuji, je zdarma, takže to můžete kdykoliv stáhnout. Jděte to i na starší zařízení, i na starších telefonech, to celkem pěkně rozjete, takže nepotřebujete mít žádný nejnovější Apple nebo nejnovější Samsung nebo Huawei, cokoliv. Dá se to rozjet i na celkem starších telefonech. Myslím, že iOS tam má 7 a vejš, nebo 8 a vejš, teď si nejsem jistý u Androidu, teď nevím přesně, ale pokud máte třeba Samsung Galaxy S6, tak to určitě rozjedete. OK, to tak nějak všechno prodejte video, svůj názor na Call of Duty Mobile, jak se vám to líbí, jestli to hrajete, nehrajete, jak se vám to líbí, jak vás to baví, napište do komentářů a já se sám loučím. Mějte se hezky a zatím čus. Yeah. Yeah.
Yeah.